Tento řad mám pro vás úlovky z knihovny. A v páté ke 6. listopadu jsem byla přímo v knihovně, v městské knihovně Uřim, a odnesla jsem si celkem 9 knížek. Na to, že jsem do té knihovny šla s cílem, že si odnesu pouze 2, tak jsem si odnesla rozhodně víc. A nyní mám z knihovny půjčených 20 knížek, tak jsem zvědavá, kdy to všechno stihnu přečíst. Nicméně, abych vám tady představila všechny knížky, které jsem si půjčila a které mě zaujaly tentokrát, tak se pustíme do toho. První knížka, tu jsem si vlastně půjčila spíše jakoby z toho důvodu, jelikož vždycky kolegyně po mně chce půjčit v práci nějakou romantiku, kde si to půjčujeme mezi sebou, takže první knížku, tu jsem si spíše půjčila spíše po Roně, nicméně uvidíme, jestli se do ní pustím podle toho spíše, jaké mi ona dá recenze. Knížku napsala tedy Gillian Hunter a jmenuje se to vlastně Ostrov Abandon. S tím, že to stítě v rámci téhleté knížky, tak tady to má být vlastně v podstatě historická romance z anglického prostředí, kdy tady má být vlastně hlavní hrdinka, která zdědí určité nadpřirozené schopnosti po matce a po otci zájem o dějiny, zejména o krále Artuše, a snaží se zachránit svůj domov před zkázou, s tím, že samozřejmě, aby to byla správná romantika, tak je tady i vlastně romantický vztah a i celkem napínavý. Takže uvidíme, no, uvidíme podle toho, jaké se mi přinesou recenze, protože prvně to bude číst kolegyně z práce, takže uvidíme podle toho, jak se jí to bude líbit, a pokud se jí to samozřejmě bude líbit, tak se do toho pustím taktéž, protože já moc tady na téhle té historické romance nejsem. Mě ta historická romance, když už ji mám, tak mě musí zaujmout a něčím mě jakoby dostat. Takže já ji čtu v podstatě až buď na základě doporučení, a nebo v podstatě, pokud tedy ji otevřu, tak když už mě zabaví v podstatě na prvních 50 stránkách, tak se do ní pustím. Takže tohle bychom měli tedy první knížku Gillian Hunter, Ostrov Abandon. Druhou knížku, co tady mám, tak je vlastně v podstatě knížka, kterou jsem viděla již na hodně knižních blogerech, ať už jsou to vlastně pouze jenom blogy psané, nebo dokonce i YouTube blogy, a to konkrétně knížka od E. Lockhartové, a konkrétně tedy Ostrov lhářů, s tím, že většina lidí už to má samozřejmě přečtené už dříve v rámci, když to ještě teprve vyšlo. Nicméně já jsem takový ten čtenář, který prvotně si nechá něco naspoilerovat, nebo respektive jakoby nechá si zjistit recenze nějaké, a pokud jsou teprve kladné, tak teprve potom se pouštím do čtení, s tím, že já osobně, než se pustím do čtení nějaké novinky, tak potřebuji vlastně nějakou recenzi opravdu od nějakého toho knižního booktubera v rámci videa, abych věděla, že po té knižce sáhnu, pokud možno, když najdu minimálně 2 kladné recenze, tak potom si je vyberu. S tím, že tahle ta knížka mě už zaujala už v podstatě u několika blogerů, ať už je to vlastně v podstatě v rámci knižního kukátka, nebo tuším, že jsem to viděla i u Bastery. A když se mi objevila v knihovně, tak jsem neváhala a prostě si ji půjčila. Viděla jsem, že tuhle si chci přečíst a že mě to celkem i láká. Takže uvidíme a doufám, že se mi to bude líbit a že vám na to budu i já moci přinést kladné recenze. Další knížku, kterou tady mám, tak je vlastně opět knížka, kterou vidíte na mnoha knižních blogách, zároveň i na YouTube kanálech, a je to vlastně v podstatě knížka od Rainbow Rowell, a to konkrétně Eleanor Park, s tím, že docela se na tu knížku těším, uvidíme. Podle recenzí vypadala hodně dobře. Zároveň se mi líbí vlastně v podstatě i ten obal jako takový. Takže uvidíme, co k ním můžu očekávat a zda mě zaujme. Doufám, že nebudu jeden z těch booktuberů, který by nějakým způsobem na tu knížku pěl potom negativy. Takže i na tohle se těším.
Potom, co jsem si dále půjčila, tak je vlastně v podstatě knížka od Nicholase Sparkse. Nedávno jsem vlastně dočetla Talisman, který se mi velmi, velmi líbil, s tím, že jsem se účastnila debaty v podstatě na Facebooku, kdy jedna dívka chtěla vlastně doporučit film, tak jsme se tam vlastně nakonec začali bavit o Sparksových filmech a zároveň vlastně i booktuberi vedou i určité debaty a většina booktuberů má jeden z oblíbených Sparksový děl Zápisník jedné lásky, takže mě to nedalo a půjčila jsem si i tuhletu knížku s tím, že já už jsem viděla část filmu, nicméně když jsem zjistila, že je to od Nicholase Sparkse, tak jsem film vypla a řekla jsem si, že prvotně si přečtu knížku a teprve potom se vrhnu na koukání na film. Celkem mě udivuje, že ta knížka je docela tenká, takže doufám, že se mi bude líbit. Nicméně předpokládám, že ano. Potom, co tady mám dále, tak je vlastně, to mě inspirovala v podstatě kolegyně v práci, která chtěla půjčit knížku nějakou od Haliny Pavlovské, kterou jsem jí slíbila, že ji půjčím a že ji seženu. Tak jsem začala úplně o nějaké tenké knížky, vyloženě to vypadá spíš na novelu, nicméně netuším, jak z tahleté tenké knížky mohly udělat film. No, nicméně knížka se jmenuje tedy Díky za každé nové ráno, je to vlastně od Haliny Pavlovské, bylo to i sfilmováno, takže samozřejmě půjčím to tedy kolegyni z práce a potom se samozřejmě na to podívám i taktéž. Jsou tady vlastně i fotky z toho filmu, ale opravdu na to, že ta knížka, když se tady podívám, je psaná strašně velkými písmeny a má nějakých 130 stránek, když se podíváte, opravdu jsou to velká písmena. Tak vyloženě netuším, jak z tohohle mohli udělat scénář k filmu. Nicméně uvidíme, co od toho budu očekávat, co tam mohu čekat. S tím, že potom další knížku, já už jsem sice Hru o trůny četla druhý díl, nicméně vrátila jsem se k seriálu a chtěla jsem si ji přečíst ještě jednou, takže tady mám vlastně knížku Hru o trůny, konkrétně Střed králů, ale mám to v rámci dvou knih, první a druhý díl, s tím, že uvidíme, kolega si to chtěl půjčit taktéž, tak uvidíme, zda se mu to bude líbit a zda to bude chtít taktéž si přečíst, takže to by byl Střed králů. No a potom tady mám vlastně dvě trošičku knížky, které se mi nevlezou speciálně do knižní poličky, takže musím mít ve zvláštní poličce, protože jsou trošku neskladné. A to konkrétně tedy druhý díl, protože už jsem četla Měděného jezdce, toho jsem si přečetla okamžitě, jakmile jsem vlastně v podstatě viděla upoutávku Urodav, nebo respektive video Urodav, tak jsem si přečetla Měděného jezdce a tak mi to nedalo a sehnala jsem si i druhý díl, a to konkrétně Taťana a Alexandr. A jelikož je vlastně v podstatě dost široká, nebo respektive dost vysoká, tak se mi nevleze klasicky do poličky takhle na stojáka, ale musím ji tam dávat vlastně takhle na ležáka, takže proto je ve zvláštní poličce. Takže tohle bude druhý díl Měděného jezdce, Taťana a Alexandr, a jsem ohromně na to zvědavá, jak se ten jejich příběh dále bude vyvíjet. Protože v prvním díle to určitě rozhodně neměli jednoduché a druhý díl mě hodně zajímá. No a poslední knížku, kterou tady mám, která je vlastně taktéž svým způsobem trošičku tlustější, která se mi nevlezla do mých poliček, tak je vlastně tedy Zimní příběh od Marka Halprina. Je to vlastně docela celkem tlustá bychle, takže uvidíme, jak dlouho nebude trvat, než ji přečtu. Nicméně tady na téhle knižce se mi strašně líbí právě její obálka. A rozhodně doufám, že mě nesklame, i když to bude asi čtení na delší dobu. Když se tady podívám, co se týká v rámci stránek, tak vlastně celkem ta knižka jako taková, když to já se tady hned podívám, tak má vlastně v podstatě nějakých 762 stran, takže to bude zajímavé počtení. Toho bychom tedy měli mých 9 ulovených knih z knihovny. Je jich opravdu dost na to ještě, když si vezmu, že ještě nějakých 11-12 jsem měla doma. Takže se mám určitě se mám na co těšit. Je to opravdu velká hromádka, takže jako vypadá to hodně, hodně zajímavě. Doufám.
doufám, že nesklamou ty knihy. Tohle by bylo tedy úlovky z knihovny. Koukám, že to má skoro 10 minut, takže doufám, že vás to moc nenudilo. A zase někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj!